think you should. Takže čau čau lidi, já si tam dalšího videa. Dneska tady máme video z hry Critical Ops. Jak jste si už všimli z názvu videa, tak dneska budeme hrát Gun Game. Jdeme asi rovnou na to. Jinak, jestli se vám tady to video bude líbit, tak určitě dejte like. OK? Takže teďka je zahřívací kolo. Takže si tady můžeme zatím někoho zkusit vyzabíjet aspoň. Ježiš, to je hrozný. Mně to zase vůbec nepůjde. Budou tady sami faily určitě, no. Tady někdo je. Dobrý headshot. Ještě 7 sekund. Tam někdo byl. Dobrý, už to začíná. Takže 3, 2, 1, teď. OK, já jsem byl asi, nejlíp jsem byl na druhém místě. V Gun Game tady v Critical Ops a snad dneska budu na tom prvním. OK, tak to bylo rychlej fail. Ale aspoň jsme dali jeden kill, takže jsme aspoň pátý. No. Aspoň něco, aspoň nejsme úplně poslední. Tam někdo. Tam je týpek, prosím. Sakra. No, tak. Tak co, kde jste? Tak co, kde jste CTčka? Můžu vás zabít, prosím? Tady nikdo. Tam byl. Já se tady budu asi čekat na jejím spawnu, nebo já fakt nevím. Aha, tady je. Zkusím nožem? Jo, zkusím. Tak dobrý. Máme aspoň kill nožem. A tamhle, on se tam zase spawnul zmetek. Tak máme brokovnici. Zkusím aspoň zabít, no. Už se mi nepovedlo zabít, ale jsme třetí, což je úplně super. Aha, tak čtvrtý. Ale furt je to docela dobrý, ok. Tak to nevím, jestli ho zabiju na takovou dálku brokovnici, ale můžu to zkusit. Ne, už se otočil, sakra. Jo, máme aspoň assist. Tam mám pocit, že byl tady někdo nahoře. Jo, je tady. Dobrý. Co to? Zase dola někdo? Jo. Tak kde? Kde byl, sakra? Jo, aha, on byl zezadu. Tak dobrý fail. Už jsem byl na jejich base a prostě mě někdo musel zabít, no. Tady týpek. Dobrý headshot. Jo, teď se mi zdalo, jak kdyby tady někdo prošel. Tam. Yes, mám AKčko. A jsme čtvrtý, takže to je super. Yes. Jsme třetí. Cože, tak teď mám pocit, že mi to hrozně jde, ale určitě ne. Ne, já jsem chtěl dát no scope. Se nepovedlo, no. Tak aspoň teď. Tak nic. Mě nouskoupy vůbec nejdou v té hře. Tam má někdo. Škoda. Tak, yes. Už máme tady tu automatickou sniperku. Myslím si, že po ní je nůž, ale nejsem si úplně jistý. Možná je po ní ještě nějaká malá pistolka. Já jsem chtěl dát nouskoup, no, tak škoda. Tam byl týpek. Autek. Bohužel. Tam určitě někdo bude, si myslím. Ne? Tak to je divný. Tam většinou někdo bývá. Kde jste, sakra? Hoši. Ne, mě někdo ze zadu prostě musí zabít. OK. Ne! Škoda. Někdo už má nůž, sakra. No, tak snad nevyhraje, já chci být první. Nebo když vyhraje, tak aspoň budu druhý, OK? To je taky celkem dobrý. Mám pocit, že někdo jde. Jo, je tady. Vůbec, kámo. Jsem furt třetí, takže. Tamhle byl týpek. Další je na prvním levelu už. Kolik lidí už má tady nůž, sakra. To je blbý. Tady je týpek, tady je týpek, tady je týpek. Ne. Kdyby ho zabil ten týpek, který k němu šel, no tak to by. To by jsem to prohrál, takže prostě. Aha, on už někoho zabil. Tak nic. Takže tady to bude konec videa, takže jestli se vám video líbilo, určitě dejte like, odběr, video sdílejte a já se s vámi loučím a čau.